učtivě, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji učtivě. Děkuji učtivě. Zachytil jsem strašně zajímavou informaci, kterou objevila nějaká skupina britských vědců, kteří se věnují lékařské vědě, o zajímavém účinku lidského potu. Ukázalo se, že když máte sociální tíseň, což se doteďka léčí terapii, lékama a tak dále, takže fantastický efekt má čuchání lidského potu. A nejde dokonce o to, že by bylo určený, od koho máte čuchat. Stačí si najít jakýkoliv pot a... Studovali ty věci, jestli má vliv na co ten spocenec kouká. Jestli, když kouká na horor nebo na komedii, tak jestli vylučuje něco jiného, co by mělo menší nebo větší. Ne, je to univerzální, stačí, že je spocenej. A to čuchání skutečně mělo ohromný efekt, takže na tom pracujou dál. Já jsem to trošku přijal s radostí z takových osobních důvodů. Já se občas velice rád spotím a vždycky jsem z toho měl trauma, protože člověk neví, kam až je to cejtit a takový. No tak teď jsem v klidu, protože jakmile budu spocenej, budu se tvářit jako léčitel.